Julio, snídaně. Já dnes nebudu jíst. Copak je to za novoty, jen otevři. Jíst se musí. Co chceš? Julio, co je ti? Ty máš uplakané oči. To není pravda. Jsi takový pobledlý a nevyspalý. Co pak se ti stalo? Nic. A co si mě tak prohlížíš? Julio, jak můžeš takhle mluvit? Přece víš, že tě mám ráda, jak se u tebe bojím. Pojď, vystydne ti snídaně. Nebudu jíst. Odnes to. Musíš přece jíst. Řekl jsem, nebudu jíst! Bábo, já jsem tak nešťastný. Co to říkáš, maličký? Tebe mluví horečka. Vždyť život je tak krásný. Pro tebe krásný. Pro tebe život teprve začíná. Podívej se, venku je slunce, léto, stromy, řeka a tolik jiných věcí a to všecko čeká na tebe.